Takže moji vážení a milí diváci, já vás vítám na pravidelně nepravidelném streamu. Tentokrát tady máme Garry's Mod s addonem Metro Stroj a Trains, který by potom. O co v tomhletom půjde, si hned jako řekneme, jo. Ale ten dnešní stream plánuji udělat trochu jinak. A to tak, že tady nebudu zbytečně celý stream mluvit, ale mluvit budu jen pokud budu mít co říct a pokud tady někdo bude a bude něco psát do chatu a já mu na to budu samozřejmě odpovídat. Abych tady zase jako už jsem tu 2 hodiny nekecal, potom už neměl o čem kecat a pak už to byl prostě odpad. No. Takže. Právě se nacházíme v Garry's Modu. Vy jste mi věřili, Garry's Mod mám koupený, ale proč mi teď nefunguje Shift Tab, to nemám ponětí. Ale mám ho. Můžeme si spustit novou hru. Tady to všechno jsou map, no dobře, tady to, tady to. A potom ještě něco. Potom ještě. Jedna mapa, kterou tady teďka nevidím. Dobře, jen tady to a tady to nejsou mapy pro Metro Stroj. My si teďka dáme mapu GM Metro Stroj B46 Lite, což je úplně základní mapa. Je úplně jakoby, když si stáhnete tu základní pack těch modů, aby to fungovalo, tak tam budete mít tuhle a B50. Což je vlastně zvětšená tahle mapa, která už funguje na rozdíl od téhle. Ale tady tu musí rozjet úplně každý počítač, který rozjede Garry's Mod, jo. Tu mapu. Neříkám, že ty metra, ale tu mapu. Skripty dělají error. Proč dělají skripty error? Co se děje za problém? Doufám, že všechno bude fungovat tak, jak má. Že jestli ne, tak budu nasraný. No, takhle to vypadá. Jinak pokud by někdo netušil, tak Metro Stroj je to ruský mod do Garry's modu, který přidává, jak už jste asi mohli poznat, metro. Jsou na to hromady modů, já mám všechny ty, které se dají použít. A potom tady mám ještě pár dalších modů. Pardon, legaci. No, dáme si tady, když si to nainstalujete, nainstalujte si teda pár základních packů, hele, už tady máme tohle. No, dáme si doplňky, procházet workshop. No, a vy si tady zadáte normálně do vyhledávače Metro Stroj, jak tohle to je můj Steam, když tak, jo. Pokud si mě někdo chce přidat na Steamu, je mi to jedno. Dáte si normálně Metro Stroj. A co potřebujete na fungování je tady to. GM Metro Stroj with full track length. Potom potřebujete. No ono vlastně, když to rozkliknete, tak tady jsou věci, co k tomu potřebujete. Potřebujete Metro Stroj Subway Simulator. A ten potřebuje tady ty všechny dodatky. To když si stáhnete, tak vám to bude fungovat. Ale nebude tam toho mít tolik. Budete tam mít jen to základní a to jsou vlastně tady ty vlaky, je to Dčko, Ečko, EZH, EZH3, potom tady Moskou a vlastně budete tam mít snad všechny, ale nebudete na ně mít skiny. Jestli tady teďka vezmeme třeba 8171 Moskou Custom, dáme si na to pražský skin, který si musíte stáhnout. Je to v nějakém packu, prostě se skinama. Když jestli to chcete zahrát, tak si to najdete. Stačí napsat Metro Stroj do vyhledávače a potom jsou tam různý skin packy, to se stáhne. No, protože tahle mapa je pro 5 vozů, tak si dáme 5 vozů. Já si to rád spawnu tady na tom rovince, protože tady se to dá dobře tak jako ukazovat. Tak. Pokud máte výkonný počítač, jako mám třeba já, přece jen ten můj počítač není žádná šunka,
Tak se nám takhle spawne metro. A ještě bychom se vlastně mohli předvést tady tím train spawner, se to spawnuje, jo. Tady si vždycky vyberete soupravu, tady kolik bude mít vozů, jinak základu tam asi budete mít 3, jak se nastaví víc, to si hned ukážem. Tady dáte train type, jestli to bude normálně 817717 nebo 817175, jak je v tom rozdíl, úplně netuším, jo, ale tady body type, to taky úplně netuším, jaký je v tom rozdíl. Tady mask type, jak budou světla. To si tady ukážem, já mám 2-2, což znamená, že tady jsou, no, trochu budu mít dropy možná, no, to možná nebo úplně rozumět s tím natáčením, jo. Mám někdy ale dropy, když to nenatáčím, že to mám nastavený úplně na maximální detaily. Já jsem sel 2-2, což znamená dvě světla, nic. Potom tady máme 1-4-1, což je, že tady máte jedno světlo, tady máte 4 a tady máte zase jedno. Potom tady máme 2-2-2, což je 2. Myslím, že tady nahoře 2 a tady 2. To si nejsem úplně jistý. Se můžeme podívat. Dám se mi jeden vagón, aby to zbytečně neseklo. No, takhle. Potom jsou teda 2-2, to tady máme, a 1-4-1. To jsou takovýhle. Jinak maže se to Z-kem na defaultní klávesnici. No, já se, že tady budu takhle posmrkávat nebo kašlat, jsem nemocnej. No, potom páka brzdiče, to je 334, to je takovejhle. Potom je tady 014, 013. Ten vypadá, prosím vás, takhle. Potom tady máme hlásič. Ten je tady buď to takovej, nebo takovej, jejich různý, můžete se to dostavovat různě taky. Normálně i lampy, které budou v interiéru, sedačky, které budou v interiéru, panel ARS, zase dost typů. Potom tady to je právě ten skin toho vlaku, jsou tady třeba tenhle ten. Tady ten, který já úplně miluju, se strašně líbí. No, máte, u některých je i jakoby interiér, který do nich sedí, třeba tady ten Mossbrain, většinou to má stejný název. Kabina, někdy taky takhle sedí. No a potom tady ten pípák ARSka, BP jsem to netuším, co je, a potom ten stádium toho vlaku, buď to je úplně nastartovaný, že jen zařadíte směr a jedete, nebo je prostě na konečný, že tam se ještě nějak zapíná baterka, něco takového. Potom je Dead End After Night, což je jakoby po noci, někde odstavený na konci, takže je trochu už jakoby víc zase vypnutý. A potom je Cold and Dark, a to je úplně, že se musíte celý nastartovat sami. Já si to dávám na to fully started, abyste nebyly problémy, protože někdy se to nemusí úplně rozjet. Potom vidíte, že ten vlak je teďka žlutý, to se dělá pravým tlačítkem a tím se obrací. Takže my si tady spawnem vedle toho. Tak a vidíte, že tady máme takovýhle, je to moskevský novej vlastně nátěr. Mně se strašně líbí, je strašně hezký. Cedule normálně, cedule si můžete takhle měnit. Všechny, proč jsou žlutý, to úplně nevím, jo. Všechno se to dělá tady tím stavicím klíčem, který je ve zbraně, metro, stroji, reverse, revenge. Můžete dělat všechno, tady můžu otevřít dveře. Proč mi začne pípat ARS, když otevřu dveře, netuším. Tak teď to se smažem, pojedem s tou naší 8x7 pražskou. Která vypadá teda takhle, jsou v ní teda nový sedačky, tady jsou zase starý. Je to různý, protože tam mám nastavený random, takže to je takhle, no. Někdy to možná změníme. Tak, protože jsou právě nastartovaná, jak všechny ty tlačítka fungují, jo, většinou něco dělají. Takže my si ukážeme, jak se startuje, když máte v tom fully started. Podržíte levý shift, zmáčknete nulu na klávesnici, ne numerickou, ale nulu. Potom dáte pryč shift, nebo už jako nedržíte shift a opět zmáčknete nulu.
tím zařadíte směr dopředu. No, a protože my jsme na trati, kde není zabezpečovač, proč to je není, nevím, je to nějaký rozbitý. Teď si můžeme dát třeba čtvrtý pořadí. Konečnou stanici nastavovat nebudeme, protože tady ty stanice na této trati nemají jméno. To až na té B50. Tak, sedneme si zpátky, jak se dá se Ečkem, jo. Ečkem se většinou interaguje. Rkem povolíme brzdu. Tady dáme světla, aby víc svítily. Mám vlastně světla úplně plně funkční. No a teďka, když zmačneme V dvojitý, tak souprava nedá do pohybu. Že musíte ještě tady ty dva kohouty povolit. Tak, když nám tady ta ručička klesne dolů, souprava se tak jako trošičku pohne, tak už můžete zmáčknout dvojitý V a souprava se dá do pohybu. Vidíte, že už se takhle rozjíždíme. Jinak tady ten pohled je CTRL. Levý CTRL, pravý to nefunguje. Levým CTRL a přejižděním myši. Žádným klikáním, prostě přejižděním myši. My si dojedeme tam do té stanice. Jak kontroler jako v realitě, 3 stupně jízdy, neutrál, výběh a 3 stupně brzdy. Jak kontroler se ovládá. Kontroler se ovládá dvojitým Včkem Skem. Vám se, že úplně nemáme to skvělit. Ono je to docela těžký. Jinak Fkem, Rkem se ovládá brzda. Jo. Fko je přitáhnout, Rko povolit. Jinak můžete tu páku ovládat i na klávesnici. Jsou to klasické čísla. Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neboli plus, E s háčkem, Š, Č, Ř, Ž. S tím, že jednička je první stupeň jízdy, dvojka druhý, třetí trojka, čtyřka je výběh, pětka první stupeň brzdy, šestka druhý a potom tady je ještě sedmička, to je třetí. Když se to dáme na výběh, Dčkem se otvírají pravý dveře, Ačkem levý, takže necháme na sobě cestující a klasickým Včkem se dveře zavírají. Pokud to necháte takhle, že kontrolka je dolů, dveře nejdou otevřít, takže si to tak nechávám, když jedu, že normálně v tunelu můžete otevřít dveře, jako při jízdě. Takže já to mám radši vždycky takhle schozený, a když zmáčknete znovu Včko, tak se to dá nahoru. Tak, takže to asi tak z ovládání toho nejdůležitějšího, jak tady to rozvící v salonu, nějak nefunguje. Tady to je v kabině a tady to jsou budíky. Budíky moc nepoužívám, protože to snižuje FPS. Vidíte, že nám začalo pršet. To je díky módu Atmos. Vidíte, že neumím brzdit. Vůbec mi to nejde. Já jsem úplně levej. Proto většinou si to přitahuju brzdou. No, takže my se můžeme projít z další stanice. Jinak je to hezky zpracovaný. Pokud byste někdo objevil jako na záznam, tak určitě bez nám to zajímat, jestli jste dál vykolej. Ano, vykolej se tady dá. Můžete se převrátit. No jako proč bych to vlastně nemusel ukázat? Si můžeme klidně ukázat, jak se vykolej. Takže dejme tomu, že jako, ne, ten vlak přidává, mám kontroler ve třetí poloze, ale nevšiml jsem si toho, všichni tady umřeme. Takže jako se to rozjede, hlavně ten není AR, takže mi se brzdí. No, vlak se tady začne naklánět, normálně vyletí z trasy, mě to teď zabilo. Takže se tam doletíme, no klipem. Já vypnu ten déšť, aby to zbytečně nedělalo bordel, to se všechno dělá nástroje, Atmos, Control a dáte Stop Storm. Už neprší. No vidíte, že jsme normálně vykolejili, že to jde úplně v pořádku, bez problémů.
S tím vlakem se nedá hýbat, protože mi to zase nějak drbne. Takže my ho smažem. A tady na té mapě asi hrát úplně nebudem, protože je taková nudná. Takže já si mám svoji oblíbenou mapu, což je tady GM Musne Orange. Dá se to taky stáhnout někde ve workshopu, je to něco jako Garrigrad snad pack. Je tam pár map a má to hodně jako balíčku. Takže počkáme, až se nám to načte a pojedeme po té mapě. Jinak trochu to jako by se začal pomalu, protože tady to mám fakt hodně. Si můžem ukázat hned. Je to jsou všechny addony, které máme, jo. Takže kdo by chtěl někdy si třeba zahrát se mnou, tak tohle to jsou addony, které mám. Stáhněte si je, jo. Můžete si se mnou zahrát. Tak to můžete odklikat, to je zbytečný. Nebo jako zbytečně to není, on to pomáhá, ale já to odklikávám, že se mi nejisto stavovat. Jak tady to jsou zvedáky, které opravdu fungují. Normálně tím můžete zvednout vagón, to můžeme ukázat klidně. Dáme si tady metrostroj, tady něco jsou samostatné vozy. Protože já bych chtěl normální vůz. Tak dáte ho třeba takhle. Prostě, aby tam byly ty zvedáky pod tím vozem celým. Začnete s tím točit. No to ten vagon nechytí. Nechytí. Že mám rozbitý gerismo. A normálně, že vy určitě nebudete mít rozbitý gerismo, tak vám to tu soupravu chytí. On by to možná mohlo fungovat, kdybych tam dal ten podvozek. No. Tak vám to takhle chytí. No a zvedne vám to nahoru. Tady to dělá bordel, protože tady to prostě nic nechytá. Tady je to prostě někde v té sedačce. Zabodnutý. No, my si zase dáme dolů. No, položil nám to zase zpátky na ty koleje. No tohle to je teda depo. Tady jsou nějaké sedačky, vidíte. No, tady toto je nějaký tester na kola. Tady mi už je to někdy dělá bordel. To jsou nějaké podvozky, se kterými se dá hezky hejbat, jo, si to můžeme ukázat. Dobře. No, můžete se s tím takhle jezdit, jo. On by to měl jít po těch kolejích, ale tohle je to prostě gerismo. No tady máme normální depo s normálním stáním pro soupravy. Tady máme nějaký cosi, haly. A tady je myčka, která taky funguje. Dá se zapnout tady. Až nefungovat. Vidíte, hezký, že? Tohle má poslal někdo hodně práce. No, vypnout to nejde, takže musíte počkat, až to skončí. Na to mi kašlem. Tady v té budově je dál stavba vlakové cesty a tady ta supravá vrána nad židlí s dírou. Co dělá takové zvuky? Tady je mapa celé trasy. Tady to je depo, když tak, jo. To je D ruský a s bukou. Stanice Icarus, SMRK, Flora, aeroport nebo letiště, slavná strana. Tohle to je Litevaja, Arsenal Park, GCFS, což je zajímavý, protože tahle stanice je jako jediná napsaná normálně.
jakoby normální latinkou, ne azbukou, že to je vche, myslím, nebo to je taky napsaný bez azbuky. No a tady to je ulice Bruna. My nepojedeme z depa, to jsou ještě tlačítka, to je blokování pultů, to nevím, co dělá. Autobros maršruta. To taky nevím, co dělá. A zbros všech pultů. To taky nevím, co dělá. Takže ty tlačítka určitě něco dělají. Většinou na serverech jsou všechny vypnutý. Tady ne. Protože já to nevypínám. Že on to většinou potom některé věci vypíná. Tady jsou takovéhle různý modely na zničených metra. No, my poletíme do stanice Ikarus, což je první stanice. No, je tady. Tady ten tunel vede do depa. Dáme si tady pražskou. Já tady mám český hlášení pro tuhle mapu. A my si dáme Makiš OS. Plus Concord EN. Tu si dáme Altera. Ne, to je anglický. Dáme si Altera. Tak, dáme si 222. Sedačky si dáme starý. Lampy třeba tyhle. A RS panel třeba čtyřku. Dáme si pražský skin. Potom interiér třeba dřevěný 3, kabinu můžeme nechat tady tu žlutou, nebo jo, tu žlutou. Tady to dáme, necháme takhle, dáme plně nastartovaný a ještě počkat. Chceme tři vozy, protože tahle mapa je na tři vozy. To se většinou pozná podle tady té cedulky, že tady to číslo, co tam je napsáno, to znamená pro kolik vozů ta to stání nebo to místo je. Zde dáme zase tu ten wrench, co to stalo. Tak, výhybky máme špatně, je potřeba, aby to jako křížilo se. Takže zaletíme sem do té budovy, kde je ovládání pro tuhle stanici a dáme to takhle. Ne. Tak to dáme odsud sem. A výhybky by měly být přestaveny. Jo, už je to do kříže. No, to jsou nějaký superový zajímavý věci. Tady to bude asi taky něco. Ale to nás nezajímá, to je zase mapa té stanice. Teda té trasy. My se zaletíme tady do toho vlaku, pozem tam normálně dveřma a ty dveře se dají procházet, jo. Není žádná ultra bariéra, tady ty taky. Sednem si. Fuj, to je hnusný panel, ten nechci. Ten si dám teda jiný. Dáme třeba typ 5. Ne, pořád nechci. Třeba typ 1. Jo, s tím už by se dalo pracovat. Tak. Zařadíme normálně směr. Tady si povolíme tady ten vál. Je tenhle jen jeden tady toho brzdiče. Takže můžeme jít rádi. O jedno kliknutí myši míň. Tak teďka si tady napravím větší světla. Světlení v kabině není nutný. Dáme si loudspeaker, aby jsme měli zvuk i v kabině, aby jsme slyšeli hlášení. A teď jak se nastaví hlášení? To je tady ten panílek, tady ta krabička. Prostě se k tomu Bčkem to přiblížíme. Zmáčkneme tady to menu, tlačítko.
Tady to je číslo vlastně pořadí. Takže my si dáme třeba takhle. Teď to je první číslo. Potom máš menu, to je druhá číslo. Dáme třeba 19. Máčkneme menu. Ještě jednou menu. Teď se nám tady ukáže ta linka, odkud kam vede. Takže vidíme, že to je správná. V našem menu a my chceme jet ze stanice Icarus. Tohle to je když tak Icarus rusky. A chceme jet ze stanice ulice Bruna, což je tady to. Takže vždycky zmáčkne menu, nebo když to chceme jet jinam, tak se tady takhle překlikáme. To první je vždycky první jako, ze stanice, ze které vyjíždíme, tohle je konečná stanice. Potom zmáčkne menu. Информатор готов к работе. Направление движения Икарус и Уоллеса Брина. Tak teď nám to zahlásilo, že informátor neboli hlášení je připravený ze stanice Icarus do stanice ulice Bruna, což my chceme. Takže souprava je nahozená. Na ARS panelu se nám už ukazuje 40, neboli maximální rychlost. No a my si tady ještě... Přehodil jsem zpátky výky. My si tady nastavíme ještě, že chceme jet do stanice jmení ulice Bruna a jsme teda pořadí 19. To je všechno hotový. A já si teda přehodím ještě výhybky, protože se mi z nějakého důvodu přestavili zpátky. Tak radši jedem, než nám to někdo přehodí. Jinak kouká se Elgen. Právě nám zasáhlo ARS. Z nějakého důvodu. Jinak když vám ten kontrolér nechce se dostat přes tu nulu, že vám prostě na té nule uvízne, uvízne ještě před tou nulou, zmáčkněte Shift a dvojitý V, nebo prostě 1, 2, 3, 4. Tak, tam nám to ukazuje čas do odjezdu. Уважаемые пассажиры, просьба соблюдать спокойствие. Поезд скоро отправится. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция СМРК. Уважаемые пассажиры, вагоны поезда держитесь за поручни. Так, правда, спустя гашение. Але, стало сам то някакая нехода. Я себе уже не докажу и свой. Ale už je to v pořádku. Už. Snad můžeme vyrazit. Nemůžeme vyrazit. Tady se nám rozsvítily kontrolky, že pneumatické brzdy jsou, nejsou v pořádku. A jak se to vyřeší? To se mě neptejte. Já si to nechá dofoukat.
furt se tomu nechcem, tak si spawnem nový. Protože tady to se prostě někdy stane a já to neumím vyřešit. Že prostě to nedokážu. Takže mi se spawnem nový. Tak tady si rovnou vypneme autostop, že to je někdy neskutečně otravný. Otevřem dveře. Ještě nejdem, že jsem zapomněla tohle. Jo, ještě jsem chtěl hlásit. 1, 9. Информатор готов к работе. Направление движения Икарус имени Уоллеса Брина. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция СМРК. Это уважаемые пассажиры, в вагоне поезда держитесь за поручни. Že to metro, co tady to probudovává, tak je to, že já mám pořád ten train spawner na ulici. Takže to dělá problém. Tak máme další stanici SMRK, nebo je SMRS. Tak se to říká v anglickém hlášení. Vypadá to, že s tím běží. To nebylo zase tak špatný zastavení. Už je to v pořádku. Cestující nastupujou. Už nastoupili, mi dáme hlášení. Stance SMRK. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Флора. Když se tady objeví takový žlutý světlík, to znamená, že už byste měli odjíždět, nebo jsme zavírat dveře. Takže podle toho dá se většinou. Příští stanice Flora, když si říkáte Flora, to mi něco říká, tak si to říkáte správně. To z toho hned na té stanici ukáže. Dostali ven. Stanice. Flora.
Ano, je to udělaný podle pražské stanice metra Flora. A tady. Tady je teda oranžová, protože tohle je oranžová linka, takže tam je udělaný oranžový čtyř. Tady je cedulka. Tady ta stanice je udělaná pro českou metrostrojkomunitu. Jsem to docela smutný, že jsem tu komunitu ještě neobjevil, protože hrát na ruských serverech je fakt peklo. Ty stanice jsou vždycky, že je tady napsaný anglicky ten název a potom rusky. Můžeme se tady ještě podívat. Tady fungující eskalátory, když na ně stoupnu, mě to fakt poveze nahoru, no. To stejný na druhé straně. Fakt to funguje. Já si vlezem do toho vlaku zpátky. Станция Флора. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Аэропорт. Уважаемые пассажиры, обращаем ваше внимание, что станция Аэропорт имеет три станционных пути. Будьте внимательны и осторожны. Так, правильно нам то огласило příští станиц Аэропорт, летище, а так и нам то знамено, что станица летище má tři koleje, takže nikomu nepatrní. To je takové zajímavé hlášení, v tom přidání je potřeba držité srdce, zda tyč nebo krk. Se trochu popojedem. Tady je hodně lidí. Stance Aeroport. Tak tady, jak říkali, tahle stanice má tři koleje. S tím, že tahle prostřední tamhle končí. A tady ta v druhém směru jede na koneč, jede na zpátek. Tady na té tabletosce není ukázaný. Tam je ukázaný, že se tady na žádnou linku nepřestupuje. A přitom snad každá mapa od tohle autora má takovouhle podobnou stanici Aeroport. Takže se tady kříží asi 6 různých linek. Možná 6 je málo. Měl jsem dát hlášení o zavření dveří. Osторожно, двери закрываются. Следующая станция – Славная страна. Tak další stanice je Slavná strana, což je další. Tak
jakoby postace vytvořená na nějaký motiv. Protože v angličtině je to stanice Glorious Castle. Dobře, to vraždění mi opravdu nejde. Stance slavná strana. Tak se jdem se podívat. Uvažejmí pasažíry. Tady, dobře, na druhé straně máme Artoška. Nebo Arstocka. Což je reference na Papers, Please. Jak jinak. Že bylo vždycky Glorious Country Arstocka. Tak proto tady máme takovouhle krásnou mozaiku. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Литиево. Уважаемые пассажиры, будьте внимательны и осторожны при выходе из вагона. Se nás to nechce pustit.
nějaký rozbití. Takže my jste spawnem jiný vlak, aby jsme si jich ukázali víc. Spawnem jste třeba Jauzu. Hlášení už nastavovat nebudu, protože na něj stejně zapomínám. Jinak Jauza je souprava typu 81720. A nahazuje se úplně vlastně podobně. Jen s tím, že nemusíte polovat žádný ventil, ale zmáčknete levej alt, numerický enter dvakrát. Tak potom tady pravým odjistíte tady ten ALS button cover, levým zmáčknete a zmáčknete to tlačítko. Jsem se toho mlem schodil na plochu. Otevřem dveře. Jinak interiér tohohle vlaku nic moc. Tak. Jdem. Rozjíždí se úplně stejně s tím rozdílem, že tahle souprava má 4 jízdní stupně, takže se 1, 2, 3, 4 se rozjíždí, 5 je neutrál, 6, 7, 8 jsou vlastně prostě. Prostě je to o jedno víc, takže je to 8. Jinak tady vám to, kolik jezdů můžete jezdit, ukazují tady ty dvě čárky. Ta zelená ukazuje, kolik jedete, ta červená, kolik můžete a možná ta, kolik je v další sekci. Můžete jezdit 70, takže máme 70, takže 80. Tak streamujeme už skoro hodinu, takže se projedem už jen kousek, protože ten dnešní stream nechci dělat moc dlouhej. Vedem dvě stanice na park, kde je obratiště. A pak to teda ukončím.
se úplně nepovedl. No. Radši rychle pryč. Výstrahu na návěsidle, tady máme 40 a výstrahu, to máme 30. Tak a přijíždíme do stanice pár. Tak ty lidi se nastoupí, ale jinak si nastoupí. Tak tady jsme v místnosti. Já si teď úplně nejsem jistý, odkud my jsme přijeli. Jsme přijeli odsud. Nastavená. Приглашаем на выставку российский садовод и фермер. Для вас саженцы и удобрения, средства защиты растений и инструменты, укрывной материал и многое другое. Также зажать смер спадки. Судя от 9. Снова 9. Зажим нормально. А теďka нормально допреду, якобы. Зажать смер, либо рыхлость. Zacouváme do Bratiště. Vidíte, že už neodbočujeme tady na té výhybce. A jedeme rovně. Jinak tady je docela tmá, ale to je jedno. Trochu zrychlej. Jdeme do kříže, aby to bylo zajímavější. No a tady zastavím peronku. Můžeme si otevřít dveře. Tady dveře do kabiny. No a je to. Jak tady je zavřený tunel. Tady je takováhle ukání pro strojvůdce. Už tady spadla tahle ta věc, to nevím, ale tady vidíme na to naše metro. No, teď jsem se tady bugnul. Tady
Proč je tunel? Tady je, že tohle ten zbytek je v lince Neo Loop Line, kterou asi mám taky. No, dovezli jsme sem teda i lidi. A jo, už to funguje, už je to dokonce o 2 hodiny pozadu ten čas. Nikdy mi funguje ten čas, že je jako v pořádku, někdy ne. Možná to asi někde dá nastavit, ale to je celá jedno. No, takže já doufám, že tenhle stream se vám líbil, i přesto, že byl krátkej. Jsem to stejně chtěl udělat jen takový test. A doufám, že se zase někdy uvidíme. Takže...